Abychom se vyhnuli takto složitému kódu, tak můžeme použít jiný zápis. Pojďme si ho ukázat. Pojďme si tohle celé předělat tak, aby jsme použili jednak jiný, takový jednodušší způsob zápisu a zároveň, abychom byli ochráněni před SQL injection. Takže pojďte na to. Uděláme to tak, že tohleto, co tady máme, tak si takhle celé smáznem a všimněte si, kolik tady vkládáme hodnot, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak si tady napíšete pět otazníků, raz, dva, tři, čtyři, pět. A všimněte si, jak ten dotaz je v tuhle chvíli jednoduchý, bacha na to, tady máte počáteční uvozovku, tady máte konečnou uvozovku, ta tam musí být. A všimněte si, že aspoň uvnitř už nemáme žádné uvozovky, není to tak složité. A teď, no, co jsme to vlastně udělali? Udělali jsme to, že tyhle ty values, když si představíte, že tady máte tři otazníky, tak ty otazníky slouží jako takzvané placeholdery. Placeholder znamená v tomto významu to, že to drží místo pro nějaké budoucí hodnoty, které tam dosadíte. Musí ten počet těch hodnot odpovídat tomu, kolik tady budete posílat hodnot, to znamená počtu těch sloupečků. A teď, no, pojďme se podívat dál, jak to vlastně funguje. Takže SQL dotaz máte připravený. Tohle to já se smáznu. Teďkon provedete takzvanou přípravu. Velice často oni tuhle tu proměnu nazývají statement, ale můžeme si nazvat i jinak. A teďkon, co to je vlastně ta příprava? Ono existuje takzvaný MySQL prepare. A to znamená, že jakoby se připravujete na to, že ten dotaz pošlete do té databáze, že to jako tam prostě jako naboucháte. Takže co potřebujete? Potřebujete zase connection a potřebujete ten SQL dotaz. Ano? Vidíte, že to je vlastně náhrada, by se dalo říct tady toho. Takže já si tak tohleto teď zakomentuju, ano. Protože tím už si teď hrát nebudeme. Tak, takže máme takhle statement. Super, takže všimněte si toho dalšího kroku, že tady říkáme, ale prosím tě, připravuju propojení a mám tady pro tebe připravený dotaz. A teďkon, co musíte vy udělat? Vy musíte vzít tyhle ty hodnoty a naplnit je. Jak to naplníte? Dělá se to pomocí funkce MySQL STMT, to STMT tam právě znamená statement bind para. Doufám, že to mám napsaný dobře. Tak a co dělá tato funkce? Tato funkce vlastně dělá to, že tyhle ty otazníky vymění za konkrétní hodnoty. To znamená, jakoby najde otazníky a začne je měnit za to, co tam má skutečně být. Takže jak to funguje? Nejdřív musíte tam hodit tenhle ten statement. Jo, to je ta příprava. Teďkon, pozor na to, teď přichází ta důležitá část, vy musíte specifikovat pomocí písmenek, jaké jsou tohleto typy datové. Třeba first name je string, že? Takže tady bude esko. Co je tohleto second name? No to je taky string, takže tam bude další esko. Age je co? To je integer, takže tam bude ičko. Life je string, ne? To je text, takže esko. College je taky string, takže esko. Potom ještě máte dčko pro float, pro desetinné číslo. Takže u nás to bude SSISS. Když se podíváte, zase našel jsem si to tady. Zase odkaz budete mít pod videem, po případě v učebnici. A tady, když si jdete níž, tak tady tu tabulku vidíte. Ičko je pro int, dčko je pro float a sko je pro string. OK? Ty zase všechno najdeme, když tak v dokumentaci, kdyby bylo zapotřebí. No super, takže teď jsme tam jako řekli, hele, tohle to jsou, takhle budou vlastně vypadat to, ty jednotlivé datové typy. No a teď tady to tam musíte poslat, to už jsou ty konkrétní hodnoty. Takže tady si dáte zase post, jo, to je z toho formuláře, to už je taková ta klasika first name. Jo, zase nezapomeňte, tohleto first name je tohleto name, který máme tady. Jo. Tak a takhle prostě jedete dál. Teď mě tady prostě takhle vyjmenujete, takže čárka post second name. Zase post age. To je ten integer třetí. Nebo na třetím místě. Tak potom máme life.
A potom máme post college. Tak doufám, že to máme správně, myslím si, že jo. Všimněte si, že tady mám prostě raz, dva, tři, čtyři, pět věcí, takže tím pádem tady potřebuji raz, dva, tři, čtyři, pět věcí specifikovat. Jo, takže tenhle ten first name je tohleto esko, říkáme, to bude string, tohleto je taky esko, to bude string, tenhle ten h je ičko, takže integer a tak dále. Všimněte si, že tady vy vlastně jasně definujete, co to bude. To znamená, když vám tady někdo zkusí poslat uvozovku, tak vy tady říkáte, to je normální string. To nemůže být nic jiného, to je string, jo, a to vás chrání před tím SQL injection. No a teď už potřebujete jenom poslední věc, a to je spustit to, neboli execute provést. Takže je to mysql, zase stmt jako statement, a execute. A vy tady vlastně musíte jako říct, co chcete executnout, co chcete provést, no a to je tam ten statement, jo, který jste tadyhle naplnili. Jo. A v tom statementu je tohleto SQL, tady vidíte, jo? Takže to už jen takhle spustíme. No a teď on, děj se vůle boží, by nám to mělo fungovat. Takže pojďme se na to podívat. Já to jenom takhle refreshnu. Tak, dáme si třeba Petra, co si dáme za jméno? Hlavožroutová, věk 13, test, kolej, Havraspár a dáme schválně přidat. Bum. Dobře, vidíte, žádná chyba, takže teď se ještě podíváme do databáze. Já se mrknu, kde ji mám, tady. Takže pojďme se podívat, jestli se to skutečně přidalo. A víte, Petra Hlavožroutová, 13, test, Havraspár. Super, takže vidíte, že nám to funguje a zároveň jsme se ochránili před SQL injection. Takže tohle to je takový, řekněme, pohodlnější způsob, jak s tím nakládat, zároveň taky bezpečnější, nemusíte myslet na tolik věcí a když se ten způsob naučíte při insertování do databáze nebo do nějaké tabulky používat, tak je to určitě plus. Všimněte si, že to jako docela dává smysl, máte SQL dotaz, jenom s otazníkama bez hodnot, potom příprava na to, co vám chcete poslat, potom naplnění, no a potom execute provedení. A je to. Tak jo. Já bych to takhle nechal, doufám, že to bylo jasný a pochopitelný, no a uvidíme se v následujícím videu.